Takže ahoj, já vás vítám u mého videa. Dneska tohle video bude docela o mně, takže jdem na to. Tak za prvé, tohle video jsem uskutečnila protože jsem chtěla, abyste mě jakože trošku poznali, protože mám nový YouTube channel a chtěla jsem, abyste mě prostě nějak poznali a nějak se třeba nějak, no prostě poznali. Takže narodila jsem se 2001, 20. dubna. Je mi teďka 13 a 20. dubna mě bude 14, ano, nevypadám na to. No, jsem hodně urážlivá a hodně mi to vadí. Skrz to urážení moje jsem se s hodně lidmama už pohádala, ale prostě oni už se se mnou normálně baví a vedou to tak, že já už prostě taková jsem. Hodně ráda nakupuji. Až vyrostu, chtěla bych být architektkou, nebo kadeřnicí, a nebo fotografkou. Moje studijní výsledky nejsou jakž tak dobrý, ale ujde to. Mám super třídu, jsem za ní strašně šťastná a je to super kolektiv a mám svoji nejlepší kámošku Evu, kterou miluju. No já myslím, že by to pro dnešek stačilo a můžeme se vidět u dalšího videa, pokud budete chtít. A myslím, že to teda stačí, aspoň prozatím. Takže se mějte a zatím čau!